Buď zdrav. Kam vlastně spěcháš, člověče? Kam své síly napínáš? Kam až svou vůlí táhneš své já? Kde je až tvá hranice? Kde jsou meze? Kde máš cíl? Tvá cesta není cestou mnoha, to už dobře víš. Sám sobě nelži, nemá to již zblaceně. Stojíš před zrcadlem, sám před sebou, sám v sobě a čas surově běží dál, spěcháš. Kam? Ke své smrti? Ke své jisté smrti? Nemusíš. Je jistá. Teď, poslouchej, zastav se, zhluboka se nadechni. Není jindy než v tuto chvíli, jsi tu ještě, musíš být. Není jiného místa, času, prostoru, kde jinde by si mohl být. Jsi tady, v sobě.